Dnes se budeme zabývat prodloužením tramvajové trati od smyčky Divoká Šárka na zastávku Dědina, dříve známé jako Dlouhá míle. Tato stavba má ze začátku lehce ulevit autobusům, zajistit místním přímé spojení s centrem a v budoucnu se tudy bude jezdit tramvají na letiště. V současnosti mezi Divokou Šárkou a sídlištěm na Dědině jezdí 108, 191 a 225 a na sídlišti na Dědině 108 končí. A na další zastávce na Cílkovského končí vybrané spoje 191 a za zastávkou na křižovatce zatáčí 191 směr letiště a 225 směr Velká ohrada. A nová trať povede stejně jako 191. To znamená z Divoké Šárky ulicí Vlastina přes stejnojmenou zastávku a dále podal Drnovské ulice k dnešní zastávce Dlouhá míle, kde bude konečná. Vraťme se na začátek na Evropskou. Zde nově bude končit 108 a s tramvají pouze 91. 20 i 26 se totiž prodlouží. Tohle všechno se zdá jako celkem normální nápad, až na dle plánku docela velkou smyčku.